Ahoj, vítám vás u dalšího dílu FIFA McDonald's Academy. Dneska jsem si pro vás připravil mých top 5 nejhranějších formací, tak se jedeme ukázat. Tak teď si ukážeme mých top 5 nejhranějších formací a začal bych úplně tou nejzákladnější, což je 4-2-3-1, kde vlastně máte 4 útočníky, jednoho hroťáka, 3 kamka, 2 CDMK a klasika 4 obránci. Taktiku bych tady nechal vyváženou určitě, šířka na 5 ideální, hloubka na ty 4-5, ale spíš bych to zatáhl trošku na ty 4. Ofenzivní styl vyvážený taky určitě, šířka na 5, hráči v 16 4 až těch 5, nechal bych to spíš na 5. Rohové volné kopy mám ve všech formacích na 2, takže to bych takhle nechal. Instrukce pro 4-2-3-1. Na hroťáka bych nedával nic, toho bych nechal úplně vyváženýho. Střední kamko taky nechám většinou vyvážený. U krajních tam dávám akorát nabíhat do vápna na centry. A jo, jasně, to mám u obou. A potom CDMK zůstat vzadu, pokrýt střed, klasika. Na obou. Krajní obrana vždycky tady v těch formacích zůstat vzadu. A stopeři defaultní, jasně, i s golmanem. Zkoušel jsem teda na tom golmanovi ty jiné instrukce, ale nechám to vyvážený. Další formace 4-4-2, ta už je jako víc ofenzivnější. Máte 2 hroťáky, LZ, PZ a 2 CMK, nejsou to CDMK, ale takže jsou trošku vytaženější. A klasika zase 4 obránci. Taktiku ve 4-4-2 nechal bych vyváženou určitě, šířka na 5 taky. Možná i na 4 tady, ale nechal bych to na těch 5, ať je to taky vyvážený. Hloubka, to je podle preference, já spíš preferuju tu ofenzivnější 4-4-2. Dávám tam těch 7 barů, jelikož když to máte na 7 a vejš, tak vaše obrana vlastně dělá automatickou offside trap. Nedělají to teda pořád, ale dost často to dělají automaticky. Je to taky docela výhodný v té obraně, sice tam jsou potom občas díry, ale dobře se mi s tím brání. Útok nechám vyvážený, šířka taky na 5, klasika. Hráči v 16 6 až 7, nechal bych 6. Když tam dáte těch 7, tak vám tam běhají obě CMK, takže nechal bych to na těch 6 a ono tam nabíhá to jedno většinou. Rohové volné kopy, klasika, nechal bych na 2. Instrukce ve 4-4-2, útočníci bych nechal v oba asi vyvážený, tam bych to úplně nehrotil, občas se teda dává návrat do obrany, ale jelikož já tu 4-4-2 hraju víc ofenzivnější, tak nechávám je úplně defaultně ty hroťáky. Krajní jsem většinou dával dostávat se za obranu, ale nechám to poslední dobou spíš na výchozí, protože si pak chodí víc na nahrávky dozadu. A když tam mám to dostávat se za obranu, tak furt jenom utíká po lajně a to úplně nechci vždycky. Tady mám jediný, co mám tak na krajních, nabíhat do vápna na centry. Samý teda i u toho druhýho. CMK mám většinou mám zůstat vzadu a jedno dostat se dopředu. Tady mám Jones, by byl ten defenzivnější asi. A zůstat vzadu, pokrýt střed teda. A druhý CMK mám v mém ultimate týmu, Bruna tam mám, takže tam mám dostat se dopředu anebo nechat vyvážený. Asi bych to nechal i vyvážený klidně, on tam i tak bude chodit dopředu a určitě pokrýt střed. Krajní obránci taky tady zůstat vzadu a tady zbytek vyvážený zase, defaultní. Další formace, kterou si ukážeme, je 4-3-1-2. Jedna z mých nejoblíbenějších formací. Od začátku jsem jí hrál teda s presem, ale teď už se to moc nedá. Teď už je lepší to hrát na vyvážený. Máte tady vlastně 2 hroťáky, jedno kamko, 3 CMK. S tím, že bych doporučil hrát jedno CMK střední defenzivní a pak jedno CMK takový, který umí vepředu i vzadu a jednoho čistě útočníka, který nebrání, který chodí jenom dopředu. Pak je tady klasika 4 obránci, ale s tím, že v této formaci ty krajní jsou takový spíš ofenzivnější. Taktiku v této formaci bych nechal určitě vyvážený, dřív jsem to hrál s tím presem, ale jak říkám, teď už radši jenom vyvážený. Šířka na 5, ideální, hloubku bych dal
taky už asi na 5 v této formaci, ona je sama o sobě dost ofenzivní. Jak nabíhají dopředu ty krajní obránci, nechal bych to na 5. Ofenzivní styl vyvážený tady nechat, šířku na těch 5, možná 6, protože je to úzká formace, takže asi bude lepší na těch 6, hráči v 16 určitě 6, 5 ne, jelikož tady jsou ty 3 CMK a jedno vždycky potřebujete vepředu, takže 6 až 7, ale nechal bych to na 6. Rohové kopy klasika na 2, volné kopy klasika na 2. Takhle bych nechal ty taktiky v této formaci. Instrukce na hrot bych nedával asi úplně nic zase, tam je to klasika většinou defaultní, možná třeba jednomu bych dal dostávat se za obranu. Střední kamko v této formaci mám vždycky zůstat vepředu a to střední CMko tam mám vždycky zůstat vzadu a pokrýt střed. Potom tady máte to jedno CMko, který je defenzivní i ofenzivní, třeba jako Bruno Fernandes, ten umí bránit i útočit, to mám v Ultimate týmu. A to druhý CMko většinou je potřeba tady mít útočníka, takže tady třeba Salah, jak vidíte. A tomu bych dal určitě dostat se dopředu. A kdyby tady byl třeba ten Bruno nebo teď je tady Jones, tak toho bych nechal vyváženýho a akorát pokrýt střed. S tím, že bude chodit dopředu a bude i pomáhat vzadu. Potom teda krajní bych nechal vyvážený, s tím, že můžete dát ještě nabíhat ze zadu. Tady bych to dal teda taky. A stopeři klasika s golmanem defaultní. Čtvrtá formace, kterou bych vám chtěl ukázat, je 3-5-2. Je to taková ofenzivnější formace, ale je dost zábavná, je tam vždycky komu nahrát. Ukážeme si v ní teda taktiky. Nechal bych tam určitě vyvážený. Na 5 šířku určitě, hloubka taky na 5, tam je to zbytečný vytahovat, jelikož sama o sobě už je dost ofenzivní ta formace, takže ideálně nechat na 5. Útok taky vyvážený, šířka ideálně na 5, je to roztažená formace, takže zbytečný dávat víc barů na šířku, necháme teda na 5. Hráči v 16 dal bych na 6. A rohové kopy klasika zase na 2, volné kopy klasika na 2. Instrukce v této formaci, máte tady zase 2 hroťáky, jedno kamko, PZ, LZ a tady to jsou 2 CDMK a 3 stopeři teda. Takže jak říkám, je to dost ofenzivní formace, ale s tím, že jsou vzadu ty 3 stopeři, tak to je docela dost dobře brání. Občas se vrací to PZ, LZ. Instrukce teda, hroťáky tady bych zase nechal defaultní, jednomu bych tady dal dostávat se za obranu. Samozřejmě tomu rychlejšímu, když máte v týmu. Střední kamko zase zůstat vepředu. A PZ tady bych nechal teda úplně defaultní. S tím, že jediný co bych dal je asi nabíhat do vápna na centry. A to samý na druhé straně teda. S tím, že oni, když necháte defaultní, nebudete dávat dostávat se za obranu, tak oni se budou i vracet občas, takže je to fajn, když potom pomůžou po těch křídlech. CDMka tady bych nechal zůstat vzadu oba. A pokrýt křídlo určitě, teda pokrýt střed. Tak a poslední formace, kterou vám chci ukázat, je 5-3-2, nerad teda proti ní hraju ve víkendovce, je to dost defenzivní formace, ale poslední dobou je to celkem meta. Máte tady vlastně 2 hroťáky, 3 CMK, s tím, že jedno bych doporučil hrát ofenzivní, třeba jako tady je Salah, a 2 defenzivní. Pak tady máte 3 stopery a krajní obránce. Ty se ale hrajou většinou vyvážený, ty se nehrajou, aby zůstávali vzadu, protože vám dost pomáhají po křídlech. A většina lidí tady hraje i jednoho defenzivního a na pravé straně nebo na levý, to je jedno, prostě jednoho defenzivního a jednoho ofenzivního. Třeba kdybych tam měl dát Maného. Vypadá to sice divně, že Mané hraje na POčku nebo PKOčku, ale takhle se to teďkon hraje a máte na výběr, jestli chcete hrát úplně ultra defenzivně a mít všech 5 obránců jako obranný hráče, anebo 4 obraný s tím, že jeden běhá dopředu a jenom útočí. Ukážeme si teda taktiky v této formaci. Nechal bych to vyvážený, šířku i hloubku na 5, taky defaultní. Útok vyvážený určitě tady, šířku taky na 5. A hráče v 16 5 až 6, asi spíš bych dal těch 6. Rohové kopy, volné kopy, klasika na 2. Ukážeme si instrukce. Hroťáky bych nechal defaultní asi. Nevymýšlel bych tam nic. Návrat do obrany tady asi není úplně nutný.
CMK, to ofenzivnější CMko bych dal určitě dostat se dopředu a ty zbylý CMK bych dával zůstat vzadu, pokrýt střed. Potom krajní obrana nechal bych vyvážený, maximálně tak nabíhat ze zadu a na tom druhém, který by byl ofenzivnější, pokud by se tam teda hráli defenzivnějšího, tak taky jenom asi nabíhat ze zadu, ale pokud tam máte někoho jako ofenzivního, tak bych dal zapojovat se do útoku a nabíhat ze zadu a obrana defaultní samozřejmě. Tak to by bylo všechno, dejte mi vědět, jakou formaci hrajete nejradši vy a mějte se, čau čau.